Tak, jdeme na to chat. Nevím, proč se to jako nechtělo ta scéna přehodit, nějak se to seklo úplně. Ale mělo by to být už v pohodě. Tak. Teď jsem úplně rozhozený, co jsem to chtěl. Jo. Klubka máme hotov son, ještě mezi tím hodíme další. Na ty klubka, protože ty schématiky prostě musíme dodělat, musíme to dodělat. Akorát, že teďka docela riskantně chodit do toho města tam. Na ty schématiky, tam se to pořád fajtí. Včera mi tam, myslím, nebo předevčírem vlastně dvakrát zabili. A to jsem měl u sebe přes 120 schématiků. Jo, ono se mi to dalo už semka. Jinak už konečně máme vycraftěný velký na gem, vojný her, parasorts, research. Takže paráda. Co ještě můžeme vycraftit? Ale ta studovna jako ta je fakt nádherná. Je fakt úplně jako něco. A jo, prusia, nemáme papír. No. Jsem si říkal, kolik mám papíru a už nemáme nic. Shit. A nic, potřebujeme ještě rukavice, bodky a já pořád čekám na tu svou oblíbenou zbraň konečně jako. Tohle už máme. Tak nic, tak... Musíme tady jít na dřevo. Aby jsme si z toho dřeva udělali tu smůlu. Do pytla už nemáme nic. To nevadí. Mezitím ještě sklidíme rychle rostliny. Jak to na ty schématiky prostě máme nachystaný. Orsone, ty jsi tady trošku zasekl. Tak, sklizeno. Na to dřevo musíme jít. Ale to bude potřeba fakt hodně dřeva. Zrovna bude noc, teda den. Tyva, to není plot najednou. Jste za chybu. What the fuck is that, man? No nic, to jdem na ty stromy, no. Bude jich potřeba fakt hodně. A jo, tohle tam nepotřebujeme teda. Už byl starý strom, teď to udělali totiž. Že některý ten strom je starý a pokosí ho člověk jako rychle, ale zase z toho nemá žádný dřevo.
šla do pytla. Co tak koukám, tak je tady strašně nových hráčů. Tady tyhle pekelník a tady takový Negday, Lord, Elund, Elfa, to jsou úplně noví hráči všechno. Ach jo, debilní slunce. Jsem si měl normálně vycraftit ten novej náhrdelník. Tam je plus 75% sun resistance, ale těžko říct, jako jestli to tam bude poznat u toho, nebo ne. Co je ten instín? Či co už? To není žádný instín jako. To už se docela dá. Ještě tady pár pokosíme a... To je jako dobrý kryt. Ten chaosový, já mám teda nejradši ten krvavý, ale najednou jsem si na ten chaosový zvykl. Je fakt, že ono to dost pomůže, že on vlastně ten shield odráží ty útoky nebo střely třeba pistolníku, to vrací zpátky, jak kdyby. Ty vole, mě jebne z toho slunce do strany, no fakt. Ale to fakt nežralo hodně, ale... Cením, že ti hráči pomalu ani nevychází normálně z té basky. Ještě to asi bude chtít. Dobro, ještě tady to vememe a valíme. A tom samozřejmě tady měl bejsku tady na tom volném prostoru, ale bohužel včera mu to zničili, no, tím, že semka už nechodila, nedával tam krev novou. Tak ta bejska prostě strádala a měl jsem jenom na jednou rany jako zděla, říkám, že co se tam děje jako venku. Jsem vyšel a najednou dva borci tady střílí prostě všechno, co měli na bejsku a ona vlastně jak je červená, tak ten damage to už dává větší té bejsce, no. Kolem byl samozřejmě zakázaný, ale rozmlátili ty dveře stejně, já jsem to zkoušel ho zachránit, ale za prvé byli dva, sice teda byli
67 oba dva. Vždycky jsem zabil jednoho a skoro jsem zabil i toho druhého, ale prostě mi dorazil ten jeden. Ale dobrý, vadíme. Sedmdesát devítka už, no. Jo, to dřevo. Super, tak z tohohle už jako asi bude dost. Jo, rovnou to teda vemem ještě odsuď. Ty schématiky se teďka daleko líp kraftí, to jako je fakt, že předtím tam byl jeden schématik se kraftil a bylo na to potřeba jako takový debilní zrovna materiály, těžce schánitelný. Teď je to daleko líp udělaný, je jich tady vlastně 12 a ty skruly jako jsou docela v pohodě, skrepy se dají najít taky v pohodě úplně. Akorát ty papíry nemáme, musíme počkat na to, no. Se nám udělá. Copy that. Tak to hodíme. Do kostí a zkusíme nějakýho bossa asi ještě zabít. Co nám teda zbývá? Šmara, ten Wilfred. Ten je tady hned vlastně vedle, ale... To bude teda oříšek. Kde máme tu matriarch? Jsem vlastně zkoušel zabít, ale ona byla docela jednoduchá. Dal se mi tenkrát hned na poprvé a teď jsem ji zkoušel minule a dala pěkně zabrat. Navíc ty lítací mrchy tam byly posilněny, jich tam daleko víc. Ona jich vyšle taky víc i v soličku, takže je taky docela drsný teď. Ogrečko, to je na stejném levelu, no teďka už je teda na nižším levelu, mohli bychom ho možná zkusit, ale je těžký. Pak nám tady zbývají teda tady tíhle. To už se doporučuje jako ve třech. A více, jako asi až prdel. Když ještě sejmem tady tíhle, tak se nám odemče, nebo odemče, my už tam máme to Eye of Twilight odemčený, ale je to tady na té pozici, čemu se vlastně my nedostaneme, jenom to je tak schválně udělaný. Oni to sice ty hráči tam nevidí, že já to tam mám, ale jakmile zabijem bosse, tak já si tam můžu normálně dát na bejsku a ono to přidá vždycky buffy. Na 30 minut a tak dále. Síla spelu a všechno možný. Nic, tak zkusíme asi toho blbečka. Jak už ještě teda sem. Ale tím si tam netopírem, ať je to rychlejší. Akorát vidím, že máme jako na nule krev, to bych chtělo asi... Asi... někoho ještě vycucnout. Čekat. Vezmeme si tady ty dvě, když bude nejhůř. 0%, ale zase to dohýluje jakoby na full, nebo... Ještě přemýšlím, že tady byly někde lektvárky, nebyly? Já už vím, kde jsou. Tady jak jsem udělal tu místnost novou. A jo, to je spíš jenom na rychlost, no. Což teďka úplně nepotřebuju. Jo, pítla, ty vole, fakt. Nic, tak si uděláme tyto, no. Aspoň 4. Kurník. Aspoň 4.
Esobo ke linda, tuavo ke linda. Šup-šup. Čau, Rodrazy. Dar koukni, to je blokovaný, kdyby jsi musel být VIP, anebo předplatit, ale mi to pošliš tak na Discord. To není Bčko. Což jako samozřejmě bychom se podívali, že jo, tady na streamecu, jo, ale... Víš, jak to tady je? Jako vidí prdel a hned tě tam jako banujou, že? Strašná dneska doba. Nic, půjdem to. Až jsi to tam poslal? Radši se podíváme. 1v2 Castle Defense. Aha, ukáž. Tak se na to podíváme, ukáž, počkat. Žmar, tyhle ty okna normálně, já nevím, proč se mi to zdalo na druhý monitor. Stojí jebne, ty vole. Jo, dobrý, tak. A jo, dva proti němu, no, dobré. To je dobře jim dává, jako. A ten už tam dělá golem a vzadu vidím. Vytváří. Jak tam má připravený ty, ne? Tu healerku. A jo, on to schválně chystá, aby byl připravený to, jo. Tak to jsem vědavý normálně. Golem je už připravený. Cíve typek ale umí jako no. Ten má mušku normálně. Pěkně si to předmířil. Tam natáhl schválně. Ty ve, hodně dobrý krok. Bylo dobře zahraný. Že on vlastně, oni by nereagovali, že jo, ti servanti, kdyby on s ním nešel blíž, oni tam byli sekli. Takže on ho musel natáhnout k tomu vchodu, oni vystřelili ven.
je ta healerka, to je drsný. To Borec neměl šanci, jako no. Mazec. Tive, tak to je jako dobrý typek, no. Se musí nechat. Tak, a my se jdeme soustředit. Jo. Jsme vlastně mali přes port, ale... Dobrý jako do drezy, no, videjko. Jako dobře to zahrál Boreček, no, to se musí nechat. Šmarek, kde jsme to dneska byli, jak tam byla samá dobrá krev? To byla v té laboratoři. Se tam rovnou stavíme, jenomže... Já zase věřím v to, že... Tam jak na svině bude dobrý loot, že... je jedno. No, když se tam jenom tak chci jako přichomítnout, vzít si jenom dobrý, vzít dobrý srdce, tak tam určitě bude fakt jako toho nařáchlý, jo. A dneska, jak jsem hrál, tak jsem donesl fakt 30 nabitých baterek, jako to bylo drsný. Jako fakt mazec. Hej, pak máme baterečky, to si pamatuju, to je vlastně tady při cestě hned. Teď je ale odmítneme, teď fakt jako půjdeme spíš jenom po té krvi a... Jak se přehodíme, tak půjdeme na port a půjdeme na toho bossa. To ono, nebo to není ono? Mělo by to být ono. Tady toto fakt. Vlastně nemůžem brát stejně. Tady je hráč, ty vole. 76. A uvidíme. Když bude chtít fightit, tak... On si ho tam zabil.
Ach jo, on nám to tady zase vyzabíjel, ty vole, mě mrdne. Zase škoda mluvit, fakt. Teď jsou to nějaký slabý, jako? Nic, jdem na to. A jo, to tam nejde, jako jo. No. Přivoláme asi koně a stejně půjdem na bejsku, protože je fakt, že ten náhrdelník, jako oni se teďka docela blbě sbírají. Pěkně daleko, ale... Tak když už jsme stejně asi tady, tak normálně naberem ty baterky a všechno. Rád koně necháme tady. A sakra. Jelej slide, vole. Ježíš. Nic, to vezmeme baterky. Asi přemýšlel, jestli mě zkusí. Asi to jako přemýšlel, ale... Předpokládám, že byl asi hodně jako nalútěnej, protože... Asi to jako nějak rychle moc rozmyslel. Tak, dobrý. A my jsme nevyhodili ty rostliny, já jsem debil. Tak máme těch jenom 4 teprve. Ještě vím, že bylo někde u portu na vršku. Potřebujeme jako taky hodně to, nabitou elektřinou na ty legendární zbraně, co už budeme za chvilku mít, takže ono jako není na škodu to teďka už nabrat všechno, akorát jsme se trošku ztratili.
další zastávka teda. Tady to padá jenom po jednom teda, no. Ale pravda, že stejně skrepí teďka taky potřebujeme na bejsku dost. Na ty schématiky, takže... Vole. Čtyři tady byly, 13 máme, tak asi uděláme ještě pár a aspoň těch 20, aby jsme si odvezli. Dívej, ten kůň nemá moc hápek. Tak to se mi moc nelíbí toto. Kam já teď jo? Teďka potřebujem semka uplnit. Tady jaký by bylo dobrý místo na bejsku, kaže to, jak je to velký. No, ale tady jsou samý vchody. Nebo samý taky dva jenom, ale tak debilně umístěný zrovna. Tady někde pod tím portem by to mělo být dole. Aha, tady někdo už zase byl taky. Ježiš, tady je to všechno vybraný, ty vole. Oni jste asi všechno vybraný, takže... Bohužel. Overplant. Kniha dobrá. Za knížku. A jo, ale jenom tady tohle. Schématiku teďka padlo docela dost. Tady je ten centrinář, ale jednoho už máme v lochu konečně.
Áno, ty pekne žerov, ty vole. Leď. Vraž. Je ešte nabitý baterky, ale vlastne. Když už sme tady. Ešte sa stavíme rovnou sem to vybrať teda. Když už, tak už. Baterky žiadny nebudou. Ešte môžem skúsiť tady. Tady ten je taký, ale... To je tato. Cíva, ani ten kryt před ním nefunguje, aha. No, jako na base se máme, ale ten je teda taky... dost nepříjemný. No, vezmem všechno. Vaše chyba. Měli jste mě normálně nechat. Musíme dostat vlastně semka. Copy that. Takže jedem, no. Máme jich 13, takže stejně naplníme jenom teda bohužel těch 10, protože to je jenom naplňovač na 10. Hleda, že bychom ještě někde jako potkali nějaký ten, ale... Ještě myslím tady po cestě něco, bude tady. Jo, už je to obnovený. Tak, super. Třeba bych tady ještě to, no, ale 8 nebo kolik. Ne, 7. To je po jedné zase. Aspoň dvě. Je fakt, že tady je super, že je i ten déšť na druhou stranu, protože tady aspoň svítí pořád jenom to slunce takhle. 18, kurva, ještě dvě. Když už tady jsme, tak zase to je jako zbytečný zase. Tady už nic jiného není, no. Tady v tomto možná ještě, ale tam už jsme vlastně byli. To nevadí, projedem to semka tady tím směrem. A uvidíme.
A nějaký bejsky se tady to už zlikvidovali. Takže tady asi borci o víkendu docela řádili, to tak vypadá. Tady taky někdo byl. Sakra, serete mě, oši, fakt neserete, ale... Všechno mě tady dneska vybíráte. A tady vzadu ještě vidím. Urní. Si to vážím. Nech taky padají. Takže ještě jednou a máme to splněný. Oníku, vydrž tady. Všimne si mě, to je jasný. Brž. Vezme mi ty vůdy přece, no, protože zase na jednu stranu máme to zdarma pokosený. A to máme na 408. Tyhle. Tak máme 20. Aha, 27. No ještě, kdybychom našli další, tak už vezmeme 30. Je to lákavé, no. Takže ještě zaměn tady to šůru. Aha, to je ten trošku jiný. Dva dobrý, ne? To je sklid jako. Zební. Dvě baterečky z něho padly. Tak tři. Super, máme jich 30. Takže to valíme naplnit tady pryč, ale fakt jako pryč. Ale kdyby mi teď někdo sejmul, tak to bude hrozná škoda jako.
Tak a my jedeme tady dolů hned. Ještě to máme blízko. To teda taky bude horor ještě. Máme iron. A i taky byli zdarma jako. Je fakt, že už moc ironu nemáme. Volně k nabídnutí. A já hrozně se mnou, nikdy nemám dost normálně. Schematik. Si to teda proberem rychle. What? Can I interest you in a little something? What the fuck is that, man? Aha, tak od tohle se dají kupovat tady jako za ten jeden Onyx Tear. Legendární zbraně, jaký chceš. Sword Shards. 101. Je v pohodě. A teďka kámo nemám, no, takže čau. Tak a valíme už to naplnit a jdem do prdele. Jsme tady dlouho. Ten je zatím vpravo. Takže rychle, rychle, rychle. Tak, šup. Nabíjej, nabíjej. Se těch máme a ještě tady ten zbytek. Taky přehřátej. Takže máme jich 20 a 10 ještě zbývá. Tak valíme pryč. Vole, jsme dostali pěkný zásah bleskem. Fucking hell. No onak se tady ty tři elektrické blbosti přehřejí, tak ty blesky jsou tady pak jako neskutečný. Tak valíme. Už fakt jako jdem pryč. Jsme už 80, ty vole. Je mazec.
Jdem tady tím spodkem rovnou. Dobře. A tady taky zmizly ty dvě bejsky. Tak tady se to zlikvidovalo v víkendu jako hodně. Děkuju. Moc si to vážím. Fakt jako byl moc jako hezký fire. Měli bychom je dobře, jo. Super. Teda tak musíme zase vycraftit ještě ty filtry, nebo ty kapsle, nebo co to je, a se stavím jenom k té vodě semka, takže to už je v pohodě, ale 30, no, tak to je super. To je tak pořád, jako v tom Gloomeru to mě to přijde, člověk si řekne, jo, jo, půjdu tam jenom proto. A nakonec tam přijde plnej kabelář, jak důchodci z Globusu, jako. Lorenzo se vrátil, co s námi nesl kluku jeden. Jo, silky a schématiky, no ty jsi teda hodnej. Vidíš to? Dobrá práce, Lorenzo. Horizon si chodí pořád jako tady u stromu. Ten se s tím fakt nesere, jako. Za dreva není tady. Ty jsou fakt úplně noví hráči, mentor, jste za mě. A je tady Lenor. Oh shit. Ten je hodně agresivní. Lenora bych nechtěl potkat jako. Víš, teď už jsme 80, teď už bych si na něj jako. Možná i věřil. Tra la la la. Počkat prd. Takhle to chci. Čili prdel, to je hrozný. Tak, toto hodíme. Semka samozřejmě. Co dáme dělat? A máme tady jenom 12. Máme jenom teda 5. No je to potřeba, ty vole, kolik tady toho máme?
To bylo vlastně včera, jak jsem donesl, ještě dneska na večer. Jsem donesl celkově taky dalších 30, tak to je drsný. Máme 20, 12. To je parádička, jako. Tak to má vypadat. Máme to udělat a potom teda musíme zase vycraftit ty kapsle, no. No ten kanistr teda. Tak to je slušný, jako. Akorát je problém se sklem, to budu muset ještě jít i na sklo. Jo. OK, kapidát. Osmdesát jedna látky, to je slušný. Si necháme tady. Hodíme sem. Silver Assistance potřebujeme, nepotřebujeme, ale to je jedno, necháme z toho u sebe. A zpět jinak máme všechno vyházený. Ještě to dřevo. Hmm, 180, taky teda nic moc, no. Dva schématiku, super. Počkej, my tady máme toto. Aha, ale my nemáme, už vím, co nemáme. Skrepy. Lojziku, nebuď smutný, prosím tě. Čeho se neboj. Já vím, že nemáš na sebe žádný gear pomalu, ale všechno bude. Tak vyzkoumáme další věc konečně, doufám, že to bude aspoň, já nevím, nová zbraň nebo další gear, třeba ty rukávky nebo aspoň bodky, jako. Ah, ty vole. Jak kdyby mě to úplně poslechlo teď. Potřebujeme jednu Primo. Není problém, máme vše k dispozici, pane, přijďte si. Aha, nemáme. Jsem trošku zařekl teda. Ale máme k dispozici Foxy, prosím tě. Aha, luxus. Máme teďka Lenora, nebudu šetřit, až ho potkám, normálně půjdu po něm. My jsme přátelé dávno. Tak, pak ještě ty bodky, tohle máme nachystaný pro, potom pro servanty, ale ještě musíme dát dělat ty, jo, jo, už vím, co chci. No jo. Tam je patřila vlastně ta látka, což je v pohodě. Takže tady naházíme tu látku, máme jí 81. Tak je docela slušný. Tak já půjdem k tomu mentálovi pro ty silky. Mara Lorenzo, nemohl se stopnout někam jinam, ty vole. Tak. Tento donese víc, než když jdu já, jako na výpravu. Tam donesu 40, 50 a jsem rád, jako. Čau na kaši. Čekat, tohle rychle hodíme sem. Se dělá ten iron, tady.
Kůžičky ještě sem. Kůžičky, ty vete škámek. No, dřevo hodíme do dřeva. Necháme všechno dělat, akorát ještě toto. Toto hodíme sem. Jo, na to potřebujeme ten debilný papír. A teda nemáme moc, ale... Jak odemknutý sítí na té zlato-červené... Špulce, co myslíš? Počkej, vůbec nevím. Sítí. Tak to necháme dělat, jdem na toho bosse, nebudem se zdržovat. 68, to ještě udržíme možná, pak tady máme při nejhorším toto a jedno toto. Bude to stačit? No, my nejsme vyházení úplně, ale... Jo, šití, jako odemknutý šití na té zlato-červené, počkej, to je... Tady tohle myslíš? Wool treat? To odemčeš, kamaráde, přes to, no. Přes lům. To má potom Beatrice. Kolikátka seš level? Jako Beatrice, ona je fakt jako jednoduchá, jo. To je jediný boss, který je fakt strašně lehký. Je na 40. A jo, takhle, ty chceš ten recept na to, jo, tak to je. A někdo tady z těch, jo, tady. Kristýnka, slunečná. Já jste myslel, že to je ona. Tak tato, no, 44. Kolikátka se šlevil vůbec? No vidíš, jak ti to jde. Super, paráda. Nevím, jako ta diamantovka v tamtom předchozím, jak jsme byli předtím. Když se tak na to podívám, na ty fotky, kde to mám. V-Rising. Co mi tady pořád nevyhovuje, jako. Čmena načítej, tyhle, tady nebudu čekat 30 let, ale. Tady jsme třeba měli studovnu. Tohle byla studovna, jako jo. A mi přijde taky krásná, takhle. Bylo hezký, no. A pak jsme měli... Takhle byla šicí místnost. Bylo taky pěkný. Kde byla ta diamantovka? Jo, tady. To vypadalo takhle, jako bylo to hezký, no. Žešmar, jak jsem všechno si screenoval, se poseru. Jo, no vidíš na kaši, tak to jako mám radost za tebe. A když se na to pojám, jako možná ta diamantovka bude hezčí tato, až tady přibudou různý světla, sezeníčko, že jo, oberečky, tak to bude v topu asi. Co mám vůbec tady ještě? Tady je to prázdný úplně, to můžu zrušit. Jo, ty porty ještě v té base sakra musíme vymyslet nějakým způsobem. Ale by to chtělo vymyslet, kdyby bylo jako nejhůř. Že bychom udělali u toho vchodu
Tady, jak jsou ti servanti, jeden port. Což by znamenalo, že kdyby jako nás někdo raidnul a měl bych třeba málo HP, tak neměl jsem žádný healy. Kdyby jsme s Davem zavřeli brány, portovali bychom se hned třeba do nějakého patra, kde dáme bedny s těma healama. My jsme to možná mohli udělat i tak, kdyby jsme si vždycky ten port tady dali, oni ty hráči jako nemáci to nevidí, ale my bychom se přeportovali do nějaké místnosti, kdyby jsme třeba měli i gear nachystaný úplně novej. No, nějak to vymyslíme. Jenom vám ukážu na Kaši jedno video, co tady posílal jeden boreček z chatu. A to bylo toto. Normálně byl jeden versus dva, jo, jako a ubránil tu bejsku. OK. Fakt dobrý hráč, jako no, tady vidět, že to má nahraný hodně už. Jak je úplně zmátl, ne? Otevřel dveře, běž, ale on přitom... Ten to umí, no. Borci úplně mentálové, jako. A to, že jsou dva, tak jako je smaží úplně jako extrémně. Tady vzadu můžeme vidět, že už kraftí golema. Má tady připravený servanty, že jo? Což tady má samozřejmě kleriku, která je healovací a ještě útočí. A golem už valí. Hlavně ten borec má hrozně dobrou mušku jako na ty chaosové koule. Se fakt debilně míří a fakt je jako najetej, no. Zase se krásně trefil, vždycky aspoň minimálně tou jednou prostě hitne. Ty sekírky krásně háže, prostě předpovídá to úplně jako topově. Kdyby nedal ten typek shield při tom úderu, tak už je dávno dead. Teď měl spíš jako hodně velký štěstí. A jestli to předmířil, to bylo moc hezky. To udělal hodně dobře, že on vlastně předpokládal, že ten golem za chvilku už bude končit, tak prostě udělal ten slide k té base, aby otevřel dveře, že jo, aby ti servanti prostě vyšli. Pak vlastně až mu to skončí, tak teď udělal takovej krok prostě, že ho stáhnul tím swordem prostě k tomu vchodu teďka, aby ho donutil vlastně, nebo aby donutil tu svou ochránku víc, že jo, protože oni tam byli seknutí. A teď už můžeme vidět, jak strašně rychle ty kleriky jako reagujou, jo, v tady tom napadení prostě, to je strašně OP, jako používá to normálně svůj shield, healuje se to navzájem, jako to je fakt dobrý. Takže já si myslím stejně, kdyby jako
ho naháněli toho jednoho, tak ho stejně sejmou. Že ten by stejně to musel lívnout, jít se někam dohýlovat. A teď ty sekírky nakonec. Dobrý borec, tohle fakt jako lobou dolů. Tak. Dobrý Foxy, zase moc nemel, prosím tě, jo, vy si soustředí radši, ty vole. Pořád jenom meleš jako nějaký blbostí, vole. Tak. Brož. Dobrý typek, že? To mě ještě připomnělo, že půjdeme sklidit ještě rychle ty rostliny. A zase to tam naházím znova, protože to je pořád okola, že jo. Vždyť ty schématiky musíme jako do toho... Čtvrtka by to chtělo vyskoumat celý, no. Myslím tím samozřejmě jako gír, no. A zbraně. Aspoň ten meč a tu kosu a jsem spokojený. A už tam zbývají jenom boty. Takže to je priorita. Zbytek klidně jako dál, ale já chci prostě to, aby jsme měli to vyskoumaný celý ten stůl toho gíru a někde i v postavě ty hrobky, tak bych chtěl předudělat ty gíry na ty servanty, aby rovnou jsme pak jenom naházeli ten gear na ně, byli nachystaní pak jako na víkend, protože fakt se tady začíná jako dost tradovat a myslím si, že aspoň tak 7 nebo 6 basic už je jako down, jako což docela mazec. To tady předchystáme, to už nepotřebujeme. Super. Ten máme 22, ten na další. Když ona, já už nevím, proč ty silky vlastně kraftím, protože mi budeme potřebovat teďka víceméně už jenom hostiárny, což je potřeba na to houby modrý. Jo, klubka, tak ten na koton spíš a tato, no, tak to už je úplně v pohodě, jako. To už je pohodka toto. A ty klubka, nevím proč to beru. To necháme, to vyhodíme sem. A jdem konečně na to bose už zkusit. Já přemýšlím, že bych si šel ještě dolů udělat stovkovou krev. No, měli bychom mu spíš dát potom rybu. Co ta klerik? 57. Bychom mohli vzít. Nám bude stačit asi eventuálně. Počka, tak kde máme vůbec ty hýly? Já jsem měl u sebe ty hýly, neměl. Tam to zmizlo. Já jsem to blbec hodil. Jo,
Rovnou tu rybku teda tady dáme ještě. Aby mu mělo trošku spravit tu chuť jako přežít. Můžeme vzít toto, ale... jsem blbec. Jsem si dělal ty, ne? Nebo nedělal? What the hell? Jsme museli nechat teda tady asi. Neparat. Zakradit jsem si to kraftil, nebo jsem blbej? Jsem to někde musel hodit asi omylem. Tyve, doufám, že jsem to nevyhodil někde zbytečně úplně. No není to tady. Se nám ale před chvílí byl, nebo před chvílí před... no, přes 3/4 hodinkou zhruba. Ještě říkám... vycraftím si ty. Už máme 10 růží, paráda. Ach jo, potřebuji na tom vlastně nějaký heal. A tady to je, už jsem si říkal. Byl takový postiženec. Já samozřejmě jsem postiženec, jo, ale... až, že by až takovej úplně jsem nečekal teda. Zrušení papír, ty vole, no to je v prdeli toto. To je strašný. Nic, takže se můžeme přemístit, nic u sebe nemáme, takže valíme na port. Teď nevím ani na jaký obo se chci jít, ale... ani tady plánuju, že chci jít na port, ani nevím kam. No a Wilfreda to necháme asi až Davem. No to nebude o nic lepší teda. Nic, zkusíme tady toho šmejda teda zabít. Ale je fakt těžké jako blázen. Ale musíme se ho zbavit. Musíme se ho zbavit jako určitě, protože... akorát já vím, že ten přitom já jsem ho dal úplně v pohodě, jako. Ale teďka má rychlejší ty útoky, tu podlahu ledovou dává daleko častějc. Uvidíme, když jsem teďka level 80, no předtím jsem ho zabíjel. Taky na 74, on je vlastně 74. Ale hrozně vydrží. Když ta 80ka teďka jako... Ježiš, s tím dělej. Ježišmarja, fakt, to mi tak štve, to slunce debilní. Jsme zbytečně přišli teďka o krvičku, jako. No nic, tak si hodíme tu osmičku. Není možný, takhle to nežralo nikdy to slunko, jako. Člověk nemůže ani přejet nikde. Tak. Jdeme na to.
těžké extrémně teď. Extrémně. Ne. Hrozně přepustěnej, teď to není normální, ty vole. Ale co to má za dosah, to není normální toto. Mně se na něho prostě nejde zabít. Je těžké jako hovado teď. Kdy jsme nás zdechli. Jako přebustili ho extrémně, teď to není ani normální. Asi 80 stejně mu nedáváme nic jako. Byl jednoduchý, no je fakt, že já jsem ho zabil, jsem byl 72, on byl 74, zabil jsem ho vlastně de facto easy a... Ale vývojáři to tak nějak rozpoznali jako dobře, fakt klobouk dolů, že vědí, jako hned rozeznali přesně kdo, jak je těžký ten boss, no. Nic, musím se jí vychcát a dáme to znova, já musím sejmout. And you know how old this wipe is? Čímhle jste za mentál, ať to ví, ne, pane bože. 17.5. ty vole. No nic, ještě ho zkusím jednou. Jo, já vím, co chci. Si dáme na pětku ty healy. Jsem ho tenkrát zabil mečem, no uvidíme teda teď. Ne, pardon. Se fakt posral, vole. Dává strašně rychle po sobě. Takhle nedával.
dělej, ty vole. Šmara mě jebne. To je výborný, to je tam zrovna heal, ty vole. Předtím se prostě nedá udělat nic, jako. No, jsme dead. Ach jo. Nevím, prostě je těžký úplně přepál jak blázen toto. To není normální tohle, jako. Takovej přepal normálně. Teď ho teda udělali tak, že... To je hrozný. No jo, tak proto tam vlastně na začátku, nebo na začátku, když na něho chodili, psali, jestli to budou ve třech a tak, no. Teď už to chápu, no. Ještě jednou teda. Ale já už vím, co jsem použil za shield. Ten červený totiž. Co štěstí teda.
už dost jako, vždycky jak začne dostávat ty vole, tak co to je. Potřebujeme ty healy kolem něho, ale okamžitě. Máme šanci se dohealovat. Ne, ty vole. Ale tohle není normální už. Nic se jde na něho. Akorát tady zbytečně si necháme rozbít to. Celý gír. Co na to říkáš, Nakashi? Je to hroznej přepál teda tentokrát, jako. Jako uznávám, on ten boss byl fakt docela jednoduchý předtím. Fakt jako šel zabít úplně easy peasy, ale teďka jak ho udělali, tak to je něco jako. Když to vypadalo už nadějně, tak on jak pak dělá tu ledovou podlahu prostě, tak to má takový rozsah, že tomu jako se nedá vůbec ubránit, to je ten brdý hlas. Což ho zkoušet nebudem, to nemá cenu. Šmada, co si vás nedostanem, že svítí jak u kokotu. Life, it's life. Vem mě to, no. Víc jdem na port. No taky asi to, no, ale vlastně to je úplně jedno. Já jsem měl předtím tady tou zbraní úplně v pohodě dal tím mečem, jako. A teď je udělaný asi tak, že si musím vycraftit tu novou 27-čkovou. 26 nebo kolikátka to je. Ty vole, už přestan svítit, kurva. Tím o to půjde zabít už potom úplně jinak, to bude dávat jiný damage, no. Takže Wilfred, to bude to stejný. Protože tady svítí slunce, jako. Je tady zadělaný celý komplet. Ještě ta Morian. To bychom mohli zkusit jít. Na Morián. Ještě nedorostly růžičky. Nedorostly. To byl bé docela. Já vím, kde bychom měli mít růže.
100. Aspoň 100, no. Budou stačit tak ty 3 asi. Zabijem ešte toho šúdy a spát. Viete koniu tady naspawnovaných. Přepustili, jako hodně to tady změnili taky. Kolik tady jako je, to je strašné. Cif. To je extrém normál. Vůbec jako hlava nebere teda. Extrém.
dostal jako dva stadie. Jsem nechtěl, ty vole, jsem chtěl toto. Nebor. Taky bátra těžší než normálně.
New knowledge acquired. Nemám všechno. Prostě tady se to nedá, tyhle normálně na tom koni. Nedá prostě, nedá. Ale už. Je trapný kousek, ale můžeme se odsud dostat. Jdeme tím nějakým ty vole s bambitkama. Mentál, tak jsi prostě mentál, no. S tím mám na to říct. Já jsem taky mentál. Vejsce, ty vole. Hmm.
11 zlatých. Oh shit. Sánva skrulu. Počkáme až potom. Když počkat. Tohle vezmeme, kam to patří. Se dolů jenom je vypadá ta bejska z vrchu. Až ukáž? Sere mě, že to pak fakt jako zrušili ty schody, no. Že vlastně dveře mohly být podsuť. Je škoda, že to zrušili, no. A jako bejska vypadá moc hezky, to jo. Já trošku mám strach, jako tady to je, to není moc krátký, tady jsou hned hlavní dveře, jak kdyby už. Říct, no. Ale zahrada je hezká, taková jednoduchá, minimalist, jak se říká. Dobré, dobré. Tak nic, musím zalezem a nemchrnět.
Takže četněte se krásně, skrajte básně, uvidíme se vlastně de facto, že už je středa. Je tam třeba klasika. Buď možná odpoledne, vidíme, jak to budu stíhat. Nebo pak klasicky večír, takže